Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího pokračování ze hry Dead Space 1 Remake. No a dneska budeme pokračovat. No tak to jsme tady pěkně začali. Do háje. S tím jsem nepočítal. Abych řekl pravdu. No. Každopádně znova vás vítám u tohoto videa a dneska asi půjdeme zprovoznit ty motory, teda pokud zase nevyleze tady nějaká takováhle ohavnost. No a budu velmi rád, že zanecháte like, odběr či koment, no a budeme teda pokračovat. Každopádně kudy já mám jít teďka? Aha, jsem tady správně, tak dobrý. Jo, tady zase ta dekontaminační místnost, minule to stálo za to. Co se zase děje, že tady všude tma? Já vás slyším, nevím kde jste, ale vím... A, už tě vidím. Aha, on je i za mnou. Už ne. No, teď jsem ještě zpomalil ten čas tady, nebo co jsem udělal. Já jsem tady někam vystřelil tu mou rádoby bombu. Počkej, to vidím takhle, ne? Někde tady byla. Já jsem vystřelil 20 nábojů jenom tak, no. Já mám nějaký upgrade náhodou? Ne, nemám. Nic nemám. Nic nemám. Pěkný, no. Tak. Jo. Já jsem to všechno vylutil, ne? Jo, tudy mám jít. Mám jít zažehnout motory. Vytahem tady na co to není. Tak jedem. Já nemám ani tu kapacitu, tu stázovou. Já tak počkat, to si doplním. Ty, kdo jsem toho vzal? Mě doplní jeden nebo jo, všechny, co je toto? Oxygen tank. Asi dám hlápka. Ještě jedny. Tak. Engine chamber, to je toto, počítáme. Jo. Jasně, že jo. Každopádně já jdu do obchodu. Jo, jo, přesně kvůli tomu jsem sem přijel. Ricochet. Co to je? Jo, to jsou jakoby upgradey do těch zbraní, no jasný. Každopádně jak jsou náboje. Do plazma katru, tam jako žádný nemám. Zároveň chci prodat toto. A toto taky můžu prodat teďky a asi i ty čepele. Těch 6 mě bude stačit, já to stejně používat moc nebudu, bych řekl. Tak, jo. No, mám 12 čepelí, já si myslím, že mě stačí, to teď jsem nepoužil. Třikrát možná se nepoužil do teď v minulým díle, takže jako čepele asi nejsou úplně má silná stránka. Jo, tohle všechno běží, jenom neběží motor. Tak. Se bojím, že tam bude nějaký velký boss fight, protože do teď furt žádnej vlastně nebyl. O, čau kamo. Nulová gravitace, jo. Hey, Hammond, I cracked the secure files. DC was here for more than just a mining claim, huh? What do you mean? This outbreak started in the colony after the miners dug up some artifacts. Something alien. That's impossible. Já musím elektriku zapnout, jasně. Right? Earth God's orders.
When the miners found the artifact, they reported hallucinations, paranoia, suicides. But the Ishimura brought this marker on board anyway. Like that was a plan. Wait. The marker? Okay, back up. Where's this marker now? In cargo. All packaged up for delivery. Je to, že za to prej může nějaký artefakt, jakoby. No. Za to, co se stalo. A je teďka daný v delivery. Zase, buď to budou světla, ne? Nebo airlocky. Airlock 2. Airlock 1. Co to je? Jako bych o tobě teď nemluvil. Ty se sem prostě furt musíš... Tak, já letím. Tak. Co to bylo? A podle mě tam budeme bojovat s tím chapadláčem. Co nás hnedka na začátku vytáhl. To děje tady. Ty brďo. Oh, flamethrower, plamenomet, no tak pěkně. Samý lepší věci dostávám teďka poslední dobou. Tak jo, equip na 4. Tam přesně, no. Pěkně. No, tady je vidět, že to pěkně prorostlo. Ten... Tyjo. Tady už se začal přeměňovat. No to mě říká, že tady je kyslík, tady v tom. Tam mám jít. Tady jo, takže... Tady to je co? To je asi loot rooma. Je vidět, že... Tady ta místnost nějakou dobu už není v provozu. Jakoby to všechno šlo odsaď a přitom je to v tom pek, v tom prostoru nákladově, my jsme říkali. Jste je furt tak jako klape. No je výtah, jasně, ten je zarostlý, jak ten asi nic. Já si myslím, že z té lodi nikdo neutekl. Jsou všichni tady. Jo, tam jsou zase dveře, co mlátě, jasný. Tohle je co? Další loot rooma? Ani ne! Upgrade rooma, tak to je ještě lepší. Co si upgradenu? Ten flamethrower? Spíš ten plasma cutter, s tím jsem, ten jsem, s tím jsem spokojený prostě, no. Tak. Tak, každopádně řekl bych, že je ideální čas na to udělat miniaturu. Z tohoto hnusného prostředí. Tohle je hrozný prostředí, jako tam žádná.
Já musím zase ten nádor. A? Ne. Jasně, tady na to potřebuji plamenomet. A to je co to je, vypadá to jak třeba nakažený krysy, bych to nazval možná. Je výtah. Já vážně musím jít ještě níž. Reddity si vezmu. Co je tady? Teda krom tady toho. Jsi v pohodě. Teď už jo. Level 1 ten mám. Náboje. Do flamethroweru se hodí vždycky. A jo, ty seš tady. Dobrý no. Tak. Wow. A ty seš jako co zač? Jak? Co to je? Se zle mě potvoro. Jsem docela překvapený tady z toho monstra, s tím jsem nepočítal úplně. Co bylo? Engine room, já mám jít tam, ale já chci jít ještě prvně tady. Wow. Jako... Pěkně je to tady prožraný, no. Tou. Já nevím jak. Nevím, jak bych to měl nazvat úplně vyloženě. Já děkuju. Ne! Právě sem mě došly náboje do samopalu. Do pily mám nějaký, no. Ještě. Hele, ono to vypadá, že i na tady ty děcka, nebo... Teda když na mě naskáče 6, jako. Jo a jo, ono se to dá i takhle střílet. Tím mezerníkem právě, no tak to je cool, ale... Já nemám hápka, žádný. U sebe? To je blbý. Ať je to, co to je, nelíbí se mě to. Tak. A mám do engine room, to je jako jasný, ale já chci control room. Tam by mohl být nějaký safe. A nebo náboje. Co je tady? To má je tady. Control room. Open otazník? Ne, co to za... Jo, jasně! Jsem tady! Ty háda jeden! Všichni? Asi jo. Ne, tak právě ne. Teď už jo.
váma jsem nepočítal, abych řekl pravdu, že vás tady najdu. No ale dobře. Asi jsem neměl ty náboje do toho prodávat tak rychle. Asi koupím asi dva hýly. Co je zase? Jo, děcko. Neotravuj. No dobrý, mám teďka do zílu. Bo já si koupím jenom jeden, nebo... Náboje, no. S těma jsem trochu naštíru, jako o tom žádná. To můžu prodat. Na plasma cutter si koupím upgrade. A jeden heal si koupím. Tak. Dobrý, teď se vrátím zpátky. To tady projdu už teďka, když to mám otevřený, že jo? Pěkně, no. Vy jste fakt všude. Vy jste sice jako obyčejný prakticky za to už. Ale jste všude. Ty jsi co jako zase? Nebo spíš odkud jsi to vylezl? Kam mě to vede? Tady to dole. Tam asi je zatím nic. Já mám jít do engine roomy. Tudy jsem možná... Jo. Tak, vyřešeno. Aha, tak prej ne. Teď je věřeš. Já už nemám náboj ani do tady toho. Tak to je mega blbý. Dobrý, už mám zase náboje. Urník, já mám nic. No, teda krom tady ty pěry do tý mám. Mám ho poněkud dost, no. Já zrovna do ní já ty náboje jakoby nepotřebuju. Já moc nebyl, ne to. Z tebe vypadlo náboje. A teď nic. Tak a já přesně tu mám dělat co? Co je tady? Prostě výtah. Vyměnit nějaký sely. Jo, to máme vyměnit tady. Tamhle nahoru možná mám jít. Jo, tudy ale ne. Tady je motor. Jako čistě reálně. To si vezmu. Já mám ten motor dát. Jo, asi jsem, co? Nebojte, já stojím. No, kdyby tady nezačali od všatlí tady ty hoši, jako. A tenhle byl jak naspeedovaný. Kolik vás ještě je tady?
Hotovo? Ne. Přebito, přebito. No teď z nich nepadají žádný bonusové věci poslední dobou. Tady něco je ještě, pěkně, no. Jaký nábojky. Tady jsem taky někoho zabil, ne? Nebo ne? Já nevím už. Jest, náboje. Tak. Co já přesně mám, kam přesně chci jít, já furt to nevím. Jo, furt mě to ukazuje tudy. Tak hol to tudy. Jo, tady musím zapnout ten motor. Spíše řečeno zapálit, tam furt píšou, tak tohle vede dolů, jo. A mně se jako, abych řekl pravdu, zdá, že ten motor běží až moc dobře, ale dobrý. Aha, tak už jede. Řekl bych, že o něco víc než předtím, ale... Jo, už se hejbem, no výborně. You bought us time to figure it out. Autopilot's taking us into geostationary orbit. Wait, you're flying us through the planet craftably? That's what the asteroid defense system is for. But the ADS is offline. I've got the system readouts here. Emmett, the Ishimura is in rough shape. A couple of bad strikes could finish her off. Shit. Daniels, give me all the data you have. I'll try to adjust course. Isaac, take the tram from engineering. Meet me on the bridge. I'll lift the station lockdown. We need to work on this together. Jo, takže teď máme za ním už. No tak proč ne? Se od začátku hry setkáme znova. Tak. Sejmnu to? A jdem. Jdu správně, ne? Jo. Tady to takhle bylo rozmlácený, když jsem šel tudy naposled. A už se v tom nevyznám. No, teď na nás mluví. Ta Nicole, kvůli který... která nám volala i předtím. Flamethrower. Já už si tady můžu vydělat náboje do všeho. No, to je mě sice jako pěkný, to je sice fakt pěkný. Ale... to asi prodám, ten kyslík. Si myslím, že... nepotřebuju. Koupím si hápka. A náboje do laser cutteru. Tady do toho náboje mám, tam mám. Jako do planometu, co jsem teďka řekl? Planometu? No to jako, dá se to tak taky říct. Ale já bych to spíš nazval plamenometu. Každopádně tady je ten vláček. My jsme vlastně, jsem si ho tady předtím zavolal. All systems go, complete chapter 3. Yes, jdeme dát další chapter. The engines are screwed. Primary's laboring, we're hemorrhaging fuel. Fuck if I know why. I'm taking Danvers to the fuel store. Je, my jsme tady a my máme jet na můstek, takže už na tady nemám odemčený jenom dvě tady ty věci. Yes, co jet na můstek. Tak. Chapter 4. Oh yeah. Jet na můstek, už jsem na cestě. Je to strašně dlouhá cesta, já se bojím, že se něco stane. To vždycky, když je nějaká dobrá cesta, dlouhá, tak prostě se něco stane, a není třeba
A nevím, co by se zrovna mohlo stát, ale... Tady v tom předposledním bez tak tom nástupišti. Je to nástupiště, ne? Nebo... A, tak dobrý, tak asi nic. Jo, jsme na mostku. Výborně. Isaac, I'm looking at the ADS cannons. They're a mess. I'm gonna need your help. I am not losing the Ishimura. Not now. The Ishimura, Hammond, or the marker? That artifact they found? Don't bullshit us. CEC knew all along about the marker, didn't they? It's a full Valvira inventář. Corporate wouldn't send the Ishimura for some off the books mining. But alien to Nechcu. Into this theory. Hey, knock this shit off. We're into the debris field. We get the ADS back together or it's over. Co tady? Daniels? Nechcu. Fine. But I'm going through the ship reports, Hammond. I'm getting some answers. Teď jako čekám na co? Jo, máme jít tudy. A tam je to je zavřený, jasně. Vyjít Hammond. Proč se mě to furt odvírá? To jako nechápu. Tak. Děláme tady safe. První safe na kapitánském můstku. Pěkně. Tak. Attention. Level 2 to ještě nemám. Wow. Jseš co zač? A to co bylo? Pěkně, tak. No a vlastně nemám na nic peníze stejně, na prodej. Já bych teďka nejvíc ze všeho potřeboval se dostat k nějakému tomu stolku. Tomu jakoby mechanickému stolku. Tak. Asi já mu asi plamenome teďka budu ležet main atrium. Wow. Do prčic. You okay? At least containment and life support are holding. So far. No. Jako jsem v pohodě. Proč se to musí stát tohle zrovna, když sem přijdu? To teď se nic nestalo, ty lodi. No, teda kromě ty nákazy samozřejmě, že jo, ale... Captains, jo, to je tudy. K kapitánovi. Atrium escape pods? No počkej, ale tam je Chen, že jo? Jo, tam je Chen. A nechceš to radši ho... Zabi? I'm not seeing things right. That's Chen. He can't help him, Hammond. He's... You're right. I should... The hell with it. No, konečně ho to napadlo. Já bych teda asi ho radši odpálil, ale dobře, no. Jako úplně zabil. Přesně tak, to je pravda. No ale musí se nechat, že jako zabral správnou pozici. A vůbec, proč my neletíme tím escape podem? Už jsme u toho. Už nad tím tak uvažuju. Proč my neletíme? Co tady mám dělat jako?
To se mám pojat na to? Tam nic dát nemůžu. All I can tell is the ADS power routing is shot. Well, the administration systems aren't doing much. We could redirect power from there. I'd need to rewire the junction boxes, but we get the ADS cannons back. Good. Kanony nějaký, jo? About what Daniel said. I don't know about any illegal mining or the marker. I swear, I'm just here for a repair mission. Look, Hammond. I don't know you or Daniels well enough to judge, but CEC had to know about the marker. The company maybe, but shit like that's above my pay grade. Look, we can get into it later. You'll need a way down to those junction boxes. You can turn the atrium elevators back on from security. You'll have full access. I found a CEC executive key card. I'll upgrade your clearance. And you upgraded yours already? Yeah, just in case. Oj. Že něco tam slyšel, něco velkého, no tak to je bomba. Tím mě naznačuje, že tam budeš boss fight, jo? Díky, díky. Fakt díky. Yes. Už můžu level 2 otvírat. Super. Tak, každopádně, já dojdu rychle k nějakému saveu. To bude stejně, bych řekl, nahoře nejbližší. Musím nějaký systém reaktivovat, nebo co. No, každopádně. Dneska to uložíme tady. Jo, tady. Save complete. Výborně. Každopádně. Určitě jsme dneska se hodně posunuli. Dostali jsme se až na můstek, postoupili jsme do 4. kapitoly. Takže je určitě na co se těšit na příští díl. Takže budu velmi rád za každý like, odběr či koment, třeba už to znáte. Co se vám video líbilo, uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau.